Do stehního svalu. Ale může být důležitý moment celého finále. Za stavu 4-2, volný úder. Ze prostřední blízkosti branky Villeru, Estholm. Zeď zůstává na svém místě, takže Estholm míchá. Tohle už jsme viděli na Czech Open. Calypso nakonec gól Patrika Malmströma. Neuvěřitelně to teď zvládli hráči Pixba. Počkali si a nakonec hat-trick Patrika Malmströma ve finálovém utkání. Tohle zahrávání je vždycky o nervech toho hráče, který má míček. Nesmí to moc uspěchat. Tady vidíme, že Švokr se nechal vytáhnout a rázem golman Streit musel hlídat dva střelce a ti už to vyřešili tak, jak měli. Podívejte se. Každopádně je to divácky nesmírně atraktivní situace a nervy musí pracovat na obou stranách, jak to u toho útočícího týmu, tak samozřejmě u toho bránícího, který by se neměl pohnout, tak jak jsme viděli u Šmukera. 3 góly a hat-trick Patrika